Ahoj, zdraví vás Oreiro. Rozhodla jsem se dokopat to líný hovado Alexandra natočit další video. Ahoj. Je natáčecí program. Protože budeme natáčet video. Před týdnem. To znamená? Nevím, co to znamená. To znamená, že natočíme další. Kámo, tím nebudu. Bude to Reddit. Takže jste shodli tak. Takže ahoj, já vás zvítám u dalšího videa na Reddit. Doufáme, že se pobavíte. Asi tak, jdeme na to. Jdeme na to. Tak, dámy a pánové. Jo, a jinak Reddit to myslím, že mildly infuriating, že? My se to jdeme vrhnout. Tak jo, koupil jsem si YouTube Premium a furt mám reklamy. Tak to by mě naštvalo. Ok, tak jdeme na to, Rejdo. Ty to komentuj, já se vůbec nic točím. Dobře. Cheesesteak, tohle je 5 centů sleva. Jo, tak to je 5 centů sleva, no. Za 4699 dolarů na třetí, to je 5 centů sleva, no. A 5 centů. Ty, vopo. Jo, no. Ok. Co to je za dlaždičky? Byla tady party, kámoš měl... To on to dal blbě pilu, na... Pilu. No. A na toaletní pinu. Jo, jakože ji tam přiložil a jo, takhle, vypadá pěkně. A pěkná modrá. Tyhle schody. Ty vedou kam? Do trávníku a pak na chodník. What the fuck? Myslím trošku nedořešený, no, takový dva schůdky tam tak, chybí. Tak, no, asi za... Click by now, no, reading. Jo, jestli... Jo, kup si, když klikneš na tlačítko koupit nyní, aniž by si zčetl popisek. To je dobrý. No, tak to je dobrý. To je na náhledovku, dáme pán. Takže, tenhle ten čas jsem se ptal Subway, to je obchod, aby mi nakrájeli sandwich na 3 půlky. Na 3 části. Řekli... Jo, jsi se zastavila a udělala tohle. Jo, tak já jenom tu 1,5. To je nějaká medová hořčice. To bolí až v prdeli, no. To je ono, jako když to rozděláš takhle. Medová hořčice. Ne, jde o to, jak to otevře. No, vidím. A je tam ještě jedna, jako. Auto kitchen and the living room floor meets my Airbnb. Au! Bolí! Jau! To jako bolí. To taky ne teda. To dělal někdo. I fušer. A tohle je co? Tohle je to máslo, no. Před a po, když to používají roommate, je spolubydlící a no, jakoby rodina se. No, tak to je poznat, hold. Ale... Když jsou 4 hodiny a ty mačkáš restartní tlačítko místo vypnutí. Tak to je dobrý, okay. No. Jo, to je z PewDiePieho Redditu. Aha, to je repost. Jak rostem. Tak to teda... Ne, počkat. My se na to nejdřív musíme podívat, protože nevíme, jestli to není náhodou PG-18. No, já bych řekla, že jo. OK, tak to jsem nepochopila, ale není to PG-18. OK, co to... Jo, ono to totiž mělo být uprostřed. What the a tam, kde je ta čára. No, to je jako a ne na kraji. Taky řekl, co to je. To je pravda, Oreino. Máš práci na to, abys pípal dneska. Ano, kdybyste nevěděli, Oreino nám stříhá videa. Oreino je ten štěstí.
Zaplatil jsem 600 dolarů pro tenhle online kurz. Uh-huh. Když jsem se vrátil... A když jsem... Jo, tohle je co, když jsem získal... Jakoby v opačným to nepochopil. Jo, miluju nula. Jo, že když se to sekne na 99% a... Jo, jeden přední mu to kopíruje 10 minut. Tohle je na co? Jo, maska. To je na covid. Jo, maska nebo... Neříkej to. Uh-huh. Budeme mít teďka reklamu na MZČR. Uh-huh. Když tak to vypípneme, já to vypípnu. Maska nebo... Kování obličeje jako rouška je hodně doporučená v týhletý area, prostě v týhletý areálu. Protože to je dobrá věc. Vypadá to jako monstra. A jo? No, to vypadá. To vypadá jako monstra, no. That one television. To je jedna televize. Všude jsou hory, akorát uprostřed je něco červeného. A jo, jo, tak to je ono. Vidíš to? Plastovej... Nějakej pro hot dog něco. Jo, obal? Jo, si... To viděl jsem jeho. Aha. Je hot dog. No. Asi jsem stolet za vůpicama, jestli... 45-minutová reklama, opravdu YouTube? Hmm. Cože? To je, tak tohle bude na náhledovku, Oreiro. Takže, OK, máme náhledový obrázek, dámy a pánové. Pokračovat, Ježiši. A to náhodou vypadá dobře, vypadá to hezky. To je brďo. To je pěkný. Samozřejmě, že ty prsty má v tom papíru. Ježiš, to je blbě udělaný. To bolí, no. To máš pravdu, tak to bych okamžitě reklamovala teda. To bolí, no. To je hrozný. Tahám ta cesta v jíře a... Jo, jakože oni byli, jako tam nejde to brčko. No. Oni to vzali a udali tohle s tím brčkem, tak to úplně rozbili. No tak to je teda to díra do pr... Ty krávo, tolik jich utratilo na Reddit Premium. Proč? Neteče voda. Aby mu to druhý týpek zabíjel. Chudák. To teda jo. Jsi se jich šubají ruce. A ještě kdyby se těch rukách něco měla, z toho potřeby. No tak, si jeme ještě dlouho, no. No. Ježíš, co to je za hrnek? Osmi ucha. Jo, to má 7, ne 8, dokonce to ani symetrický není. Hmm. Tak to je jako síla. Symetrický, ano. Tak to je síla, ale. Chtěl jsem jenom sníst z... No, to a teďka, co dělat? Teďka mi řekni, co dělat, jako když se ti stane tohle. No to teda. Prostě jsi úplně v prčici. No to jo, no. Dívej se. To je na vyhození. To si prostě nedáš, to není jak zmrzlina ruská. No já vím. To si nedáš. To je síla teda, co? Proč? Proč má, jako takhle, jo, jo, o těch klávesnicích to úplně normální. Jako když... Proč má nějaký... otočenou z hůru nohama? Nemá z hůru nohama. Má? Ne? Má? Má, já zdi to ještě. Proč jí mám otočenou z hru nohama? Počkej, nemá být, tady máš F4. To jo, ale písmena. Ale ty písmena jsou z hru nohama. Jako, já jsem právě myslel, že to třeba klávesnice mají jako takhle, jo. No já ti rozumím. Ale ty první jsou dobře, jo, ale... Ty jsi hráč, no. Já jsem hráč. Ne, jako když jsi hráč. Jo. Creepy designu to je, hele, tam Reddit budeme točit hnedka potom, pokud ti tomu ori do rukou. Jo. A nevím, co to je, to solnička, pepřnička, ne, ze skla. Protože to má 3 dírky. 3 dírky to má.
A jednu, jedna je na... Jo, že se to tam nevejde, aha. Aha. Jenom proč? Jo, jako jeden kousek, jo, jakože 199 gr... To je u nich gramy. Gramů, no. Na 29. Mm. Jakože dostaneš jenom jednu část. Mm. To si jo. Reddit, skoro jsem to přihnul. Ty vole, tolik těch, přesně úplně o tom stejným. Hmm. Výborně. Veganové dávají slevové kupóny na maso. Tak tohle, kdyby mi někdo udělal, já nejsem vegan teda. Ne, že bych jedl všechno maso, ale nejsem vegan. Uh-huh. Tohle je třeba vepřový, jo. Teda vepřový, hovězí, že tam bylo z krávy. To je hovězí. Počkej. Hodinu a půl čeká. A normálně jsem to takhle seklo. Tak ty to bych jo. Nechtěl, protože nemůžeš se z toho počítat, bo lidi to třeba vyhodí. Jo, a to jsou nějaký dlaždičky, ne? Udělaný. No, to jsou takový zvrásněný. Ještě uvidíme možná, jak to dělá, ne? Bych se nedivila. To není špatně. To bude jumpscare, ne, na konci. Tam úplně na konci bude něco bylo. Úplně na konci to dělá, já. Nevím. Podělaný. Jo, chybí mu dlaždice. Au, ty, co mají rádi symetry, tak jsou... Zaplatil jsem $65 pro přístup. No. A abych neměl jakoby reklamy, no. Abych se mohl přihlásit. Chápu. Teďka jsem si tam dal adblocker. Mhm. A ještě mi to řeklo, prosím, vypněte si adblocker. Ty ve, tak já nevím, jako, kde žijem. Tohle je fakt mildly infuriating. Přibliž rodičovský sdružení se školou, distrikt, jo, a že něco, že jestli heslo a jakoby na publikovaném, jo, že oni to jako vzpěli, mm-hmm. To jsou posraný ptáci, zhráci, no. Ježišmarja, ještě na tu bílou, tyba, to bolí. To je vidět hodně, no. Aha, a otevírání kapesničku. Lehký otevření, vy prdele. Lehký otevření komu za záda než prdel. Co? A ty děň, tak si s tím má vytřít asi, ne? To jo, jako. Užij si to. To si děláš srandu. Hustý, dívej se, to je hustá kopírka. A čum... No, to jsem fakt zvědavá. No, to tam nenechal, to je hajzlo. To je 5 minut zkrát, no tak. Jaký idiot. Farvil. Hmm. Dobrá, pěkně. Mně se to nelíbí. Tohle je ne... Ne, pizza kráječ. Pizza kráječ. Zůstal tam. Au. Jo, ježišmarja, pták mu... Pták jí, to vypadá, že ženskou. Jí pokadil blůzku. Jí pos... bílý triko. To není triko, to je košile. Košile na cestě. Tím review. Vlně. A tohle je co? Jako, to jsou nějaký klíče? Jako... Nemyslím klíče, jako... To jsou imbusáky, jako asi. Mají dvě strany. Mm. Jo, Alan Branch, to je imbusák. Tyhle ty boti, jo, oni tady si někdo kanály, aby si dal suba sám to. Hmm, ježiš. Sushi pizza. No to vypadá teda, mně se to teda vůbec nelíbí. Jako pěkně, je to pestrý, ale nemusím to. Tohle ta hra se mi vymkla z rukou, ne, nebo tyhle adverse reklamy. To, stříhej. Jo, jakože to je nevhodný, no. Jako... YouTube mám teďka hledat. Pro. 9. 399 něco. No. Jo, to musí zase vidět celý obrázek. Mhm. No. 12 000.
Už mu chybí jedno skore od toho, aby měl ten... Aha. Má 399. Chudák. Jako true, no. Jebo to popočtou úplně nahoře. Ne, my nejsme, on se to resetovalo. Asi. To jsme viděli. Nemyslím, creepy design. Počkat, my jsme... Každopádně, Horio, já jsem rád, že jsi mě dotáhl konečně nějaký video. No. Já taky. Já se na vás budu... dalšího možná videa za týden. A jeden měsíc příští život, to už je na mno. To už no. Je, to je jedno. Každopádně Oliro, jsi teďka přibral tenhle kanál, takže máš tady, užij si tady to publikum, měj se tady hezky, já se s tebou loučím. Já se s váma loučím, mějte se hezky a zatím. Děkuji za zhlédnutí. Děkujeme za zhlédnutí a pokud se vám aspoň trošku líbilo, dejte like. Zase se někdy uvidíme.